Chrušno tady. Takže už mu nedělal asi tam dalšího návního vlogu. Po dlouhý době tady je takový ten vlog, prostě vyzapnu kameru, nějak to moc se nebudu ani stříhat. A protože to je takový výjimečný vlog, kde jsme do bossy. Jsme v Harachově, na lyžáku. Na lyžáku, já jsem skoupil dneska tuhle čepici, která je úplně super. A měli jsme taky rozchod, tak jsme byli s Dendou. Mám tady bačoch a v něm mám sladkosti. Protože... Ale ta sladkosti asi za 6 kil, že jo? Asi za 400 a on asi za 300 jsme nakoupili sladkosti. Protože... Všechny se postavíme tady, ať furt nejdem. Protože my jsme na takový chatě jakoby. A tam je prostě bar a on prým. Můžete si tam přijít, koupit si u mě sladkosti. Všechno to mám. Tam přijdu. Sušenky, vole. Který stojí v obchodě jako 3 koruny, tak tam prodává za 10. A pak tam prodává 2 a prodává... A pak tam prodává 2-litrový pití Fantu Sprite a takhle 2-litrový za 50 korun. A tím to končí. No a ještě pro hamburky za 30. Tím to končí. Takže my úplně se zemnou. Až půjdeme do Tesco, tak toho musíme hodně koupit. Takže jsme nabrali úplně bramburek, úplně všechno tam máme strašně moc. A dal jsem si teď jídlo. Jsem si dal polívku a smažák a platil jsem 250 a nechal jsem mu 300, protože byl takový hodný pan. Jo no. Nekecavém byl. A ta největší vlastnost je čepice, podrž to takhle. Já bych vám ukázal skokánky takový. Počkej, ono to možná bude vidět. Jo, skokánky. Kamu... Tady skáčeme každý den. Počkej, tak tam to bylo vidět, já vám ukážu skokánky. Teď, počkej. Tak to možná... Jo je, jo, teď tamhle můžete vidět ty skokánky nad náma, tady jsou takový ty, to je možná vidět ještě víc, tamhle, prostě tamhle to vidíte nad náma, tady jsou takový ty fakt ty hodně velký skokánky, jak tam jezdí takový ty mega velký závody, a my se s Nindou jsme to skočili. Jo, my jsme to skočili, úplně fakt, je to nepřekonatelný prostě zážitek. Prostě to skočíte a letíte asi 5 minut. Jo, tak, no. to přesně se neskočil. My se nám ještě odzvem po cestě toho, protože jdeme asi 5 kilometrů. A ukážu vám, co nám říkali, že je největší potok. Jo? Největší, nejširší řeka, prej, co tady... Ne, nejširší... Vodopad. Nejširší vodopad, já vám to ukážu po cestě. Už jsme na cestě na chatu po běžkařský dráze. A řekli nám, že nám zabaví všechnu elektroniku. Za to, že... No prostě... Jsmeš moc hodný. Že jo, Zdeno? Jo. Právě jsme u lanovky, tady je srdečka, kam chodíme jezdit. Tady je nejlepší bufet, kam chodíme na čokoládu a na párek, na tácek. Brm, brm. Už jsme na chatě, já tady se mnou z Denda. Jo, čo? Takový polnáhy v posteli. Jsme teď přišli a jdem se teď nějak odpočinout, pak bude asi večeře a myslím, že pak jdem na večerní lyžování, takže asi to neukončím, ukážeme, co z toho večerního lyžování, že jste to vy. Jo, a takže jedním čem zda, mám docela jímu. Takže už jsme takhle tady před sezdovkou, asi nic nevidíte, možná takhle. Tam je sezdovka za náma. Já jedu do temnoty. Jeď, pojď. A teď do té řeky. No je to škoda. Oho. Už jdem nahoru. Tady je vlak. A je tady Štefan. Keep you back. www.youtube.com. A nezaplatil nám dluhy. A nezaplatí. Já už jedu nahoru. Takhle potom za mnou jede Zenda. Za mámy! Počká, čau. Takže já jsem instruktor. Dneska vám ukážu, jak se lyžuje. A pojď za mnou, nebo otočně, jo? Tak, vidíte. Vasil je krypu. Random noob. To je nějaký hater.
pozadu. Na mnou je tohle a já to mám mezi nohama a pěkně to tlačí. Fakt jdu pozadu, koukejte, když jsem takhle, tak tady jsou lidi. To znamená, jak ustoupím a tlačí to. Takže my jsme teď právě přišli už z jezdovky, mohli jste vidět nějaký záběry v trenkách. No, on je vždycky natáčí, když se prostě převlíkám. Já chci mít uloženýho, že jo? A já vám něco ukážu, jak jsme říkali, že máme ty sladkosti, čum tady to? Čum celá... A tady. A prostě tady je půl sladkosti. Úplně, konečně máme co jíst, jo? No, tady se mi sladčka určitě. Lidi, ale kdybyste viděli, jak vaří. Vaří tady. Já protože jsem si dal dneska v restauraci smažák a u toho byla zelenina taková, tak dávají tu trochu, ne? A tam bylo víc, prostě, jak tam bylo trochu té zeleniny, tak to bylo víc jídla, než co dostáváme tady vždycky za porci. Oh. Jo, fakt je ty s kečupem, ty vole, to prostě vidíte jenom tady. Tady vždycky máte, víte co, třeba je oběd. Brambory, třeba s masem, jo? Brambory s masem je oběd. A pak, protože nikomu to nechutná a večeře, zapečeny brambory s masem. Tak já už myslím, že to bude všechno... Nebo bramboračka ještě by volá. Jo, prostě k obědu brambory a na večeři bramboračka. A tak jo, pokud se vám takovýhle to líbil na druhý kanál, slíbil jsem, že bude takový další den, tohle bylo takový jakože to. Tak jestli vám to líbilo, chcete možná ještě jeden, což už nevím, jestli stihnu, ale jestli jo, tak dejte like, napište nějaký koment, odebírejte, jste na druhém kanálu, tak tam dejte odběr. Dokbos je v popisku videa, můžete tam dát odběr a my se s vámi budeme těšit do dalšího videa. Žum lidi. Čus.